Je tam Áta. Neví, jestli může. Tady máš Átu, hele. Tady máš takhle. Takhle tady máš Átu, koukej. Kanušku, Spadne ti. neboj. Hele Áta. Áta tady je. Kdo to bude jíst? Jej. Ne, malá. Ne. Ne. Ty. Mami, na to si dáme ten dort. Tak mu to nakradejte. Dej mu to, jo, auto mu dej. To je to Ale Áta. sundej mu to z toho obalu. Mami, dej mi žábu. Jeho Áta. Ale jak chci Fanoušku, ale, no pojď, a už to má celý všechno tady červený. Jedno. to tvoje. Eliško, začíná to fanou. Stačí. Když si ten dort rozpatlá, co rozpatlá on.